Čau lidi, tady LL500. Slibovaný influencer, já neumím zas mluvit, to je klasika. Influencer, já fakt neumím mluvit, prostě tajkun, to jste si prostě, já nevím, jak to mám říct. Chtěli jste můj influencer, takže je tady v tomto 45 boxů, to už jsem vlastně kupoval, točil. Škoda, abych se požral. Claim. Já chci být Mr. Beast. Jsem kamo Mr. Beast, slyšíš? Mr. Beast. No. Tak moje money už skončí. Počkat. Mohlo by mi něco dát za free? Tak asi no. Nic za free, vy lakomci vyjebaní. Kámo, dáme milion. Podle mě ano, dáme milion. 200 něco tisíc mám. 540, oh shit. Shit. Tady je YouTube, Minecraft, Roblox, GG. To nepotřebuje kůr! A dost. Já si to musím dát této osoby. Dost, kámo, dost. Co tady dělám? Next floor. OK. Tak, už máme 37 000. Jdeme něco nakoupit, Braško. Jdeme něco nakoupit. Kolik z minulého dílu, jak jste viděli. 165, to je ale drahé. Už ale myslím, že nic kupovat nemusíme. Fucking. Ok, někdo mi chtěl dát frenda, tak jsem to vzal. Tak na to kašlu, tady už nic nemusím kupovat, haleluja. Tady vlastně ještě budu muset. Ale to řešit nebudeme, teďka máme 600 000. Ty kokos. Já radši jdu koupit 2 mapy. Za 75, 100, ještě jeden. 85 mi zbylo. To kupovat asi nebudu. Mám 50 000. Kámo, ještě... Kámo, kdyby tady šlo se teleportnout zpátky dolů. Mám 150 000, to není zas tak hodně. Toto mi bohatě stačí. Kámo, to je... Čekat, to je... Mechanic World Room. Chilling setup. Počkat, tak co mám kámo koupit? Já nevím, asi toto. To jako fakt jsem koupil takovou... Já jsem říkal, že anglicky úplně nejlíp neumím. Nebo nic nemám. 10 milionů followerů? Shit. Kolik? 4 000. Tak. Ještě, že nemám. Kam, co děláš teď? On podle mě mají do školy, ale on zaspal. No, takže já se jdu zabít nějak. Ty pičo, abych jí to nevadí.
Ukrad. Aha, to je 800, no tak to nic. Jdeme dál. Thank you. Ten člověk je taky Mr. Beast. Co sobě mi. Ok, byl 30 000. Takže tady jsem mohl koupit za těch 300, no. Kámo, tady podle mě bude nějaký YouTube studio nebo něco. Jo, vlastně už mám. To asi, ne, tak tolik asi no. Hej lidi, už jsem stačí, že jsem si koupil za těch 100 000. To mi stačilo. Víte co, já to stopnu, já nic nebudu dělat, určitě ne, nic si kupovat nebudu. No lidi, možná si dobila buksy, dívejte kolik tady mám. Koupil jsem si 3krát tady tohle. Věřte mi, stálo to dost 2 buksů, skoro 500. Můžeme utrácet. OK. Asi jdeme koupit dropy. To je po mně asi nejlepší, pak se mi vydělají víc peněz. Ty kokos, už to kupovat nebudu, fakt ne. Určitě si kupovat už to nebudu. Určitě. Stopuju jenom na chvilku. No, takže už to mám. Jakých 158 000, to... Kámo. Já už fakt ani jeden box nemám. To je jedno. Chci mi to jako docela jako štve. Ale to je jedno. Kámo, ještě se na to nepůjde sednout, tak mě jebne. A já jsem to říkal. No lidi, takže já tohle nechám běžet a já půjdu na záchod. Takže uvidíme, kolik mi to jako vydělá. A vám to asi střihnu. No lidi, takže jsem zpátky. Chvilku jsem čekal, mám 330 000. To jako není špatný, a já jdu zabíjet. Tak, běžím. Mám za 40, to kupuju. Diamond Sword. Tak to beru. Jak to vypadá normál? Byč to je větší, když moje podle mě postava. Jdeme dál. Kam on utíká, jak utíká? Prosím, to není jeho. On nezahepl. Kam teďka se dostanu? Utíká. Co tu zkoušíš? Mám 28 000 za sekundu. Tak týpek je fakt jako borec. Počkej, takže tady bude plus 200 followerů. OK, tak to kupovat potom, když tak. OK, někomu jsem se vloupal. Golden developer. Ale zase neumím kamo mluvit, ale to je jedno. Tady to není špatné. No. To je poslední patva, OK. Jdu, mám dobrý fight. Ale plavet to into fighting arena. Tak počty vysvědě. Asi lidi. Kamo. No way, kámo, mě sejmu. To je jedno. Ty
Ty kokos! Tak teďkom jsem šťastnej. Běžím nahoru, běžím nahoru. Kamo, už mám lagy zas. Hej, vole, neser. Neser. Kámo, zas lagy pojebaný. Na co už ty love? Ty to můžu koupit Windows za 70. Kamo, já to kupovat ale nechci. Kamo, no. Tolik mám ještě na boxu. To je jedno. Takže na boxy zase nemám. A na boxy se mi dneska už nechcou dobíjet. Takže no. Tam pěkně nahoru. No, tak to mě jako moc jako nebaví. A myslím, že tam mám dát 500 000, tak to je jedno. Tak, jdeme sem. Deska nějaká. Tak co... OK. Co tady mám ještě? Aha, už za 120. Naschle. Čím kolikrát mi to dá? Like. Ne, nedám like. Ta hra je na houby. To mám 200 000 GG. Upgrade setup. No lidi, takže já vám to stopnu. Ale abyste... To asi bude nuda. Takže už jsem... Takže toto video už asi bude končit. Ty kokos. No spíš určitě bude končit. Tak. Ty vole, tak to je televize, jak já nevím co. Tak. Ale několik tady máme. 1 000 000, ty pičo. Kámo, 1 000 000. 1 000 000. Ne, kámo. Shit, bro. Kámo, čekal jsem na to tak 10 minut. Kámo, 1 000 000, oh shit. Brácho, víš, kolik to je, ty vole? Kámo, yes! Tady to vlastně všechno pokupuju. Tady myslím, že jsou ty desky. Že tak, další desk. Ty kámo, to už je jak moc, ne? Plus 500 followerů. To nestihnu jít dolů. 1 000 000, ty pičo! Kámo, 1 000 000, yes! Máme 1 000 000. Yes, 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 yes. Kámo, 1 000 000 followerů. Kámo, 1 000 000 followerů. Bedroom stay. 1 000 000 followerů. Ty vole, kámo, 1 000 000 followerů.
Upgrade setup, tak. Tak lidi. U tohoto skončíme, takže čau, dejte like, odběr a čus.